Tak já jsem studovala v 90. letech, kde akademie byla plná nadšení a měli jsme pocit, že všechno bude prostě lepší a lepší, což teda nevím, jestli se úplně stalo. No a akademie byla taky plná těch slovutných profesorů, v podstatě lidi, kteří byli za toho bolševika nějak upozadňovaní, ale přitom byli ty velikáni, tak se tady objevili a jako pro nás to bylo, my jsme tu školu milovali natolik, že jsme sem v noci lezli a tak, aby jsme ráno tady v 8 už byli a mohli jsme modelovat, takže my jsme byli totální nadšenci tady do studia, co mi dala. No, asi mě nechala tu, nebo ve mně vzbudila takovou tu vášeň pro to umění, že to asi nikdy nepřestanu dělat, i když nebudu mít peníze a nebudu si tím moc živit, tak bez toho jako nejde užít nějak. No a taky bylo zajímavý to, ten způsob jako té pedagogiky, který tady byl úplně svobodný. Což teda, jak jsem zažila vlastně jako dítě na základce ten bolševický marasmus, pak ta střední škola, která byla taky prolezla nějakýma STBákama. A najednou tady ta svoboda, to byl takový obrovský předěl v mém životě. Teda. No a já vlastně teďka vychovávám svý dítě v domácím vzdělávání a musím říct, že vlastně ta akademie inspirovala, protože ta svoboda, kterou jsem tady zažila, byla natolik jako tvůrčí a jako progresivní v podstatě pro toho člověka samotného, že jsem se vlastně rozhodla i pro tenhle způsob vzdělávání svého dítěte, který si myslím, že dneska už na těch školách zase je takový nějaký jako sevřený. No, vadilo mi, že se tenkrát v těch 90. letech tady jako nepokrytě podporovalo vlastně to konceptuální umění, které nově přišlo ze západu, takže to bylo to cool, fakt jako dobrý. A pak já jsem vlastně studovala první ročník u knižáka, to bylo prostě parádní, obrovská podpora, jako všechno. A pak jsem ve druháku přišla k Neprašovi do sochařského ateliéru a to sochařství bylo opravdu jako, no v podstatě nebylo to progresivní, bylo to braný jako něco, co se tak jako na té škole tak jako trpí. A to byl pro mě velký šok, že jsou tady ty dva světy, že ten jeden je ten podporovaný v těch světlech, těch reflektorů. A pak ten druhý, kde teda ty lidi v tom ateliéru si jako modelují, trvá to strašně dlouho, je to hrozně jako neefektivní. A vlastně pro tu dobu to bylo asi málo, jako splňovalo to málo těch požadavků té nové doby. Takže vlastně to sochařství bylo vlastně nudný, nezábavný a nepodporovaný tou školou, jestli to dá takhle říct. Tak to mi teda vadilo, protože jsem si myslela, že jako zajímavý může být všechno, může to existovat vedle sebe, ale tady teda se objevil ty misky vah, jako té podpory té školy byly zřetelně daný na určitou stranu. No, tak to bylo to je v podstatě velký šok, protože jsme tady žili v té bublině o tom umění, jako, že člověk musí jako se vybičovat těm nejvyšším výkonům a pak po té škole zjistíte, že to vůbec nikoho nezajímá. To je velký šok teda. A taky to, že vlastně i ten stát, jakože tady dává ohromný prachy do těch lidí, že my jsme tady studovali v těch nádherných ateliérech a měli jsme jako ty výborné podmínky, ale pak vlastně na rozdíl třeba u těch západních zemí, které tu kulturu podporují, tak tady bylo úplný vakuum. My prostě třeba jsme na škole zažili, že sem přišel premiér Klaus a my jsme ho jako nevypískali. Jako, taková byla jako zvláštní doba. Jsem poprvé viděla knižáka někomu poklonkovat. Jo. On opravdu prostě, ten Klaus byl úplně jako svatá figura. Člověk, který řekl, že kultura se musí odstěhovat na balkon, když se buduje ekonomika. A vlastně nám jako zničil v podstatě život, jo. Jako, když to vezmu takhle. Ateliéry se staly komerčníma prostorama. Stát přestal dávat peníze na kulturu, co pro sochaře je teda docela podstatný, protože jako veřejní zakázky by tady měly být a měly by být jako hodně podporovaný. Jasně, že vznikne spousta braků, ale mezi tím se uplatnějí ty dobrý. Prostě si myslím, že tohle byla velká chyba a ještě to není úplně napravený. No.